tak hodnotit, můžu to takhle, že jsme na ně prostě nalezli. Chtěli jsme vyhrát, prostě ten poslední zápas se s nima, s fanouškama rozloučit a já si myslím, že Brno bylo překvapené, jak jsme na ně vletěli a k ničemu jsme je nepustili a za první počas si myslím, že můžeme být spokojení a musíme tak pokračovat a makat na tréninkách a do té první ligy se hned vrátí za rok. Tak už jsme to chtěli asi odmala, byl to náš sen si zahrát spolu vlastně a jsme rádi, že jsme to dotáhli no, spolu do toho Ačka. Tak dozvěděli jsme se to ve čtvrtek na tréninku asi, že budeme hrát spolu. To je prostě, kdyby jsme tam hrali s kýmkoliv, tak to je jedno, prostě to je úplně stejný a jenom to je takové zpestření, že jsme hrali spolu.